Zdravím vás tady diváci a opět se nacházím v pracovně a je to z toho důvodu, že už mě přestalo bavit nosit takovouhle ruční svítilnu, jelikož já můžu používat jenom jednu ruku. Tady můžete vidět, tady mám vyráběný akumulátor ze starých 18650 článků z nějakého notebooku. Na tu svítilnu, jak jste mě radili, to funguje úplně skvěle. Takže já tady dneska udělám druhý model a ten bude vycházet vlastně z čelovky, kterou tady mám, kterou jsem tak třikrát asi opravoval a stále furt s ní něco je, takže vykopu celou elektroniku a udělám si tam vlastní ovládání. Takže vlastně na druhý model svítilny budeme potřebovat čelovku, nějaký vypínač, kterým pak budu celý to světlo zapínat. Vytiskl jsem si patici na klasickou žárovku a to z toho důvodu, že já tady opět použiju tady tu žárovku. Je to žárovka na 12 V. Já to radši vždycky píšu ještě na patici, aby to náhodou někoho nenapadlo našroubovat na 230. Tady to je nějaká 9W, vlastně 12V žárovka. Proto tady mám teda tu patici, který jde takhle krásně našroubovat. Poslední věc je vlastně protikus na Parkside baterii, takže já tady mám už vytisknutý tady ten. Samozřejmě šel by použít i bez tady té podkladové plochy, ale já už jsem ho vytiskl a nakonec jsem ho na nic nepoužil, tak ho použiju teďka. Tak a bude to vypadat takhle nějak. Celkově teda ta svítilna bude obsahovat jenom tu patici, která by měla být v tom jejím těle, tam se našroubuje žárovka. S tím, že pak tady bude ještě přepínač, kterým se bude celý to světlo zapínat a vypínat. A od té čelovky, aby nebyla tak těžká, tak povedou kabely k tomu akumulátoru. Kabel bude dlouhý, tak aby ten akumulátor vlastně došáhl až do kapsy. Takže já si teďka rozeberu tady tu čelovku a vyndám si z ní vlastně celý vnitřnosti. Já si to teďka rozšroubuju, abych mohl celý ten tišťák s tím vyndat a udělat si tak prostor na tu patici na žárovku. Tak, první část máme venku, takže tady můžete vidět, že jak jsem vlastně opravoval ty diody, že jsem se všechny musel tady propojit drátkama do paralelního zapojení, protože ty cesty na tom tišťáku zoxidovaly. Takže teďka zjišťuje, že se mě tam nevejde ta patice. Vypadá to, že kdybych nahřál vlastně tady tu patici, tak by si tam pak mohla vytvořit závit. Takže já použiju nějakou žárovku, která není funkční. Nyní si nahřeju ten konektor a zkusím si ho tady zašroubovat opatrně, aby vytvořil závit v tom plastu. Horkovzdušnou pistolí vlastně nahřeju tu patici, nebo zkusím ještě tady ten plast a pak si tam zkusím vytvořit ten závit. Musel jsem zašroubovat žárovku a vypadá, že si závit vytvořila. Takže bez toho plastu by to vypadalo divně, tak trochu ošklivě, takže žárovce vadějí tady ty nožičky, za který to je našroubovaný. Já nejspíš budu muset ty nožičky nahřát a pokusit se tu žárovku zašroubovat přesně. Takže jsem si zkusil našroubovat teďka tady tu žárovku na těch 12 V. Samozřejmě ty závity jsou stejný, je to E27 patice. Ještě tady bylo našroubováno vlastně tady to, ale to nejspíš nepoužiju. Teďka si vyzkouším vlastně ten vypínač, jestli se mě tam vejde vedle té žárovky a vypadá, že jo. Samozřejmě ten vypínač nebude vevnitř, ale zkouším si, až bude tady vyříznutá ta díra, tak ten vypínač ještě bude reálně jakoby vejš. Možná maximálně budu muset přihnout tady ty nožičky. Teď mě tak napadlo, tady z toho objímku bych si mohl vlastně uříznout ty kraje. Mně pak zbyde jenom ta prostřední část a zůstane mě tak takový jakoby profil ve tvaru U. Tak mám to odříznuté, jak je vidět, tak se to spíš víc spálilo, než řezalo, takže tady si to budu muset začistit. Teďka si to teda zkusím dát do té čelovky. Tak a jak můžete vidět, tak to tam pasuje úplně přesně, bych řekl. Teď si tam zkusím zašroubovat tu žárovku. Tak ona se ta objímka jakoby trošku rozevřela a tím pádem ještě drží pevněji tu žárovku, takže mám z toho celkem dobrý pocit, že takhle už by to mohlo nějak zůstat. Tu patici si tam samozřejmě pak asi nalepím nějakou tavící pistolej, protože není potřeba to tam nějak víc zadělávat. Tady mám ještě nějaký přepážky, ty tam nejsou vůbec potřeba teďka. To tam byly spíš na to pouzdro bateriový, takže já si teďka vylámu, abych tu patici mohl dát co nejdál. Tak ještě trošku zalezla do toho těla. Takže teď si vyvrtám díru tady vlastně do té části, kde už je předvrtaný, kde původně bylo zapínání, tady z toho gumový, pod tím byl mikrospínač, takže já si tu díru zvětším tak, abych tam pak mohl dát tady ten přepínač. Mám vyvrtanou díru, přesně to odpovídá na ten vypínač
ale nejde tam zasunout ten vypínač až vlastně na dno, a to je kvůli tomu, že tady ten vypínač má celkem dlouhý kontakty. Takže nejdříve zkusím ohnout, jestli to bude stačit, protože nerad bych pak nahřeval ty kontakty úplně u toho, protože tady to je nějaký levný vypínač z Číny za pár korun a nemusel by vydržet to nahřátí tou pájkou. Vyndám si tady tu objímku vlastně, abych viděl, kam to dojde. Tak a teďka si zkusím vlastně ten vypínač tam zasunout. Jedna nožička se úspěšně zacvakla, ale ta druhá se nezacvakla a budu to tady muset trošku ještě zbrousit. Vypínač je na svém místě a drží tam celkem pevně. Uvidíme teďka, jestli ty kontakty nebudou vadit té patici, a vypadá, že tam šla. Všechny části mám vyvrtaný, žárovku mám vyzkoušenou, že tam jde, a teďka už mě teda zbývá jenom udělat nějak ty kontakty k žárovce a celý si to zapojit. Plusový kontakt udělám ze šroubu, který si tady našroubuju, a pak jednoduše udělá kontakt a já si tady napájím už kabel. A minusový kontakt tady na patici, to už jste viděli asi mnohokrát, tak já ho dělám běžného pozinkovaného drátu a k němu taky opět připájím kabel. Takže to už je taková klasika a osvědčená a funguje to s tím. Vím, že pozinkovaný drát asi není nejlepší vodič, ale na tady to úplně stačí. Pro spojení použiju tady nějaký kabely, co jsem vytáhl ze staré televize. Mám takových kabelů dost, takže na tady to úplně ideální, kde se nemusí vlastně řešit označení vodičů a stačí takhle krátké vodiče. Tak, plusový i minusový kontakt mám hotový. Teď si to tam ještě zadělám, takže si ho tady prostrčíme a ohnem. Tak a tady se ho zase ohnu. A aby mě ten mínusový kontakt nevadil, tak si ho i tady ohnu nějak takhle do boku. Konektory v patici mám hotový. Teď si plusový kontakt vlastně rozstřihnu tady od toho konektoru, protože to nebudu potřebovat. A tady se ho budu muset napájet ke spínači. Pro připojení baterie pak použiju tady ten vodič. Tuším, že to je půlka, a ustřihnu si z toho ten 1,25 m zhruba. Takže teďka už si můžu vlastně zkoušet tu samotnou žárovku. Našroubuju si ji do té patice a pak použiju, vlastně já tady mám teďka hřebíky, ale musím vědět, kde je plus. Plusko máme tady na té straně a tam připojím vlastně ten středový kolík. A jak můžete vidět, tak samozřejmě to funguje, konektory to převádí dobře. Takže teďka si zaděláme ten samotný vypínač. Ještě poslední věc, jsem si tady vyvětal vlastně díru na přivedení těch vodičů od té baterie. A teď si to jenom zaizoluju tady s tou elektrikářskou páskou. Ještě předtím, než to tam celý zadělám, tak si na tom kabelu nezapomenu udělat úzel, protože náhodou, kdyby se za něj zatáhlo, tak aby se mě nevytrhl. Takže mám to všechno složený a teď už teda zbývá jenom, abych udělal nějaký kontakty pro samotnou tu patici na baterku. Takže já to udělám takhle z drátu, dal jsem ho čtyřikrát, aby vlastně ty kontakty trošku přečuhovaly. Teď to tam nějak tak jako nacpu. Stejně udělám i druhý kontakt. Když mám takhle vyrobený ty kontakty, tak si samozřejmě nezapomenu to vyzkoušet zase opět z baterií, jestli to s ní bude fungovat. Ty dráty jsem si takhle zatočil, aby byly jako jeden celek, a vohnu si ještě vlastně do středu a pak je tady zadělám natavící pistoli. Před samotným zasunutím takhle si na něm udělám oblouček lehkej, aby vlastně ta baterka sklouzla po tom obloučku a dostala kontakt dobrý. To stejný provedu i na druhé straně. Tak a teďka se pokusím provlíknout vlastně drát tady skrz ten otvor. To zapájení se pokusím províst mimo ten plást, který je velmi náchylný na teplotu. Takže mám zapájeno a teďka si jenom kontakty založím na své místo. Tak to nějak to vypadá. A teďka si připojím baterku. Teď už to krásně funguje. Čelovku mám hotovou. Později si pak tady zalepím jenom tavící pistolí a tady ty kontakty taky. To je asi jediný, co mě chybí. Takhle už to jde krásně zapínat, vlastně je to přes ten kabel. A já si teďka půjdu otestovat ven, protože už jsou teďka podzimní měsíce a je kolem 5 hodin už tma, takže si myslím, že tady tu čelovku celkem využiju teďka. Dal jsem si tady na porovnání tady tu klasickou baterku ruční, takže takhle můžete vidět, jak svítí tady ta baterka. Tak a teď si pustím tu čelovku. Tady ta vlastně baterka. Ani není poznat, že jsem ji zasnul. Takováhle čelovka má navíc několik výhod, protože je v ní LED žárovka, takže šetříte. Zároveň je na baterii. Používám tady ty 12V Parkside akumulátory, protože teďka přes zimu stejně tu vrtačku nebudu používat, mám dva. Případně si ještě můžu vytisknout pouzdro a dát si tam nějaký starý články z počítače. Dál si to můžu nabíjet z fotovoltaiky, která mě tady jede na 12 V, takže tady mám osvětlení celý na ní udělaný tady tom baráku, takže si tady ty baterky můžu nabíjet
přímo z ní. Navrhoval jsem to, aby jsme si každý pořídili doma tak tady ty čelovky, pak by se nemuseli vůbec svítit vlastně. A navíc, když někde máme ještě starý vláknový žárovky, tak si myslím, že tady to by bylo velice dobrý řešení. Tam, kam člověk jde, tak tam s tím jde to světlo. Zároveň mě to nějak neomezuje, takže samý výhody. Pokud se vám tady to video líbilo, tak můžete dát like, případně odběr a vidíme se u dalšího videa. Pokud byste chtěli podpořit moji tvorbu, tak se můžete podívat na má další videa, která se nacházejí zde na kanálu.